Milan Sedláček je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. My musíme na úvod vysvětlit, kdyby náhodou nikdo nevěděl, kdo je Milan Sedláček a co všechno má za sebou, protože kvůli tomu jste tady, pane Sedláčku. Takže, vy jste bývalý ředitel slavného divadla Na provázku v Brně. Centra experimentálního divadla, pod které padalo i divadlo Na provázku. Ale každý to ví, co to je, provázek a tak. No a poté jste byl diplomat v diplomatických službách, byl jste v Kazachstánu, v Kyrgyzstánu, pokud vím. Ve Vídni, v Moskvě. V Tajsku a tak. A to Tajsko bylo asi nejdůležitější. Svým způsobem, ano. Teď roky sleduji vaši kauzu a to už se dostáváme to k tomu, o čem chci s vámi mluvit. A pokud dobře počítám a procházel jsem to na internetu ze všech možných stran, vy jste ještě s dvěma lidmi byl 6x osvobozen. Pojďme, protože to bude diváky zajímat, pojďme vysvětlit, čem to spočívá. To je dost těžké, protože já v tom žiju 12 let, takže mám takový jaksi velice extenzivní záběr, protože zkusím to vměstnat do nějakého stručného a rozumného rezime. Je pravda, že jsem byl 6x osvobozen před 10 lety, v březnu to bude 10 let, jsem byl obviněn spolu s kolegy a s jednou podnikatelkou a od té doby je proti mě vedeno tedy trestní stíhání, takže vlastně vstupujeme do 10. roku, předtím ještě 2 roky to policie vyšetřovala. Já bych se asi ani nezastavoval u té kauzy, protože myslím jako o podstatu té kauzy, protože to je tak složité, nebo tak jaksi nadlouho, spíš jde o to, že já jsem byl 6x osvobozen, protože soud jasně konstatoval, že ten skutek, ten zločin nikdy nenastal. Ale já přesto řeknu, že se jedná o toto. Případ se týká reprezentačních akcí kolem Česko-asijského fóra 2008. Podle kriminalistů se nekonaly a někdejší velvyslanec Tajsku Sedláček, tedy vy, měl způsobit škodu státu 1,5 milionů korun. To je ta podstata. To je ta podstata, já to ještě upřesně, byly to takzvané prezentační akce pro Česko-asijské fórum, což znamená, že v Singapuru, v Hongkongu a v pevninské Číně probíhaly takové jaksi PR akce, aby na to České fórum do Prahy v roce 2008 někdo přijel. Protože samozřejmě Asie je natolik, nebo myslím, že dodnes to platí, je natolik specifický trh, že tam nemůžete posílat faxy a spolehat na to, že vám cenka někdo přijede. Ta nabídka je tak veliká, že jako opravdu oni si vybírají. Takže přímo na místě byly prováděny tyto prezentační akce. Je to všechno vyúčtováno do poslední koruny, dokonce finanční úřad Prahy 1 udělal forenzní audit těch akcí, řekl ano, všechny ty účty, letenky, náklady jsou přesně vyúčtovány na korunu. Zajímavé je, že ty kriminalistky dvě požádali o tento forenzní audit, až to uzavřeli a podali návrh na žalobu, takže vlastně jak si to bylo až jaksi na náš poput uděláno. Nicméně žalobkyně to tenkrát nějakým způsobem nezajímalo, nebo nezajímá to žalobce dodnes. Takže v podstatě, když bych to chtěl úplně zkrátit, tak žalobce říká, že to B, neboli to Česko-asijské fórum, které bylo maximálně úspěšné, protože bylo dokonce vyhodnoceno jako nejlepší akce našeho předsednictví EU v roce 2009, takže se mohlo dít i bez toho A, neboli bez těch seminářů, nebo bez těch seminářů, to říkají policisté, bez těch prezentačních akcí, ano. To je jako kdybyste řekl, že já chci vyhrát ve sportce, ale nechci si vsadit sportku, jo. Nebo jako kdybyste řekl, já chci slepici, ale nechci vejce, jo. Bez A by nebylo B. To je tak jasné, že myslím, že všechny 4 senáty, kteří se tím zabývali, to pochopili, na rozdíl od pana státního zástupce, který to nepochopil. Takže to je ta kauza. Jak je možné, pane Sedláčku, že se 6x v jedné a té samé kauze dočkáte osvobození? Čím je to podepřeno? To je podepřeno tím, že ty nalézací soudy, což jsou ty soudy první instance, opravdu tu věc dohloubky studují. Jo? Oni mají, já už mám asi 35. stání, jako, což znamená, že to je taky rekord mimo těch 6 osvobození. A ty nalézací soudy opravdu jdou do hloubky, jdou do všech těch důkazů, předvolávají si svědky a tak dále. Naposledy, jsme byli po 6. osvobození, tak ta soudkyně četla všech 6 000 stran
toho spisu, že to má 6 000 stran, že policistky tam dali i stránky v češtině, čínštině, tam je asi 10 000 stran, ne, 1 000 stran v čínštině, jako jo, aby to bylo tak dlouhé, aby to nikdo nemohl číst. Takže ona to celé četla, samozřejmě tu čínskou sekci, ne? A končilo to, bylo to asi 6x, vždycky končila odpoledne večer, že byla ochraptělá. Ano, byla ochraptělá, takže a to probíhalo 6 dní, jo. Takže oni se s ním opravdu velice dobře seznámí, když tak si ještě pozvou nějaké svědky a tak dál. A ten odvolací soud, který pracuje ve shodě s tím státním zástupcem, tak v podstatě, jak jsme dokázali, tak vůbec nečte ani ty osvobozující rozsudky, protože to máme i dokázáno, a čte jenom to vyjádření toho státního zástupce, jde mu na ruku, takže já jsem to pracovně nazval jako justiční komplot státního zástupce a odvolacího soudu městského. Je to pořád jeden a ten stejný senát. Nám se senáty mění, že hledají toho, který nás teda konečně odsoudí, ale ten odvolací senát je pořád stejný. Ten, co nám ruší ty osvobozující rozsudky. To je to, co mi vrtá hlavou, pane Sedláčku. Já si neumím představit tu situaci, že vás 6x někdo osvobodí a někdo má ještě tu vůli nebo odvahu to po 7. zažalovat, nebo osvobodí vás 5x a zažalovat to po 6. Co zatím je? Teď po sedmé. Co zatím vidíte? Já zatím mohu vidět samozřejmě spoustu věcí, které tam nepochybně byly na začátku. Nyní v tom vidím jedinou věc, a to je sice, že opravdu ten státní zástupce, je to navíc tedy jaksi šéf státní zástupců Praha 1, si je vědom toho průšvihu. Nechci být prostý, průšvihu, který tam státní zástupci i policie udělala hnedka na začátku. A teďka v podstatě jde o to, aby to buď to nějak vyšumělo do ztracena, nebo jsme aspoň dostali podmínku, nebo to bylo nepřezkoumatelné, nebo nevím co. Že on dobře ví, že v případě, že my to pravomocně vyhrajeme, že bude mít velký problém. Že my máme všechny ty věci, které 12 let namítáme, máme zdokumentovány opravdu jak si písemně, svědecké výpovědi, tam v podstatě ten neprůstřel. On nemá nic, on má jeden anonymní dopis, prosím vás, to je všechno na základě jednoho anonymu, který je samozřejmě nepodepsán, je to anonym, jsou tam zaměstnanci MZV, jako byli Pragováci, takže zaměstnanci MZV. Takže on nemá nic. My máme opravdu haldu dokumentů a důkazů v naší novinu. On se tím nezabývá a v podstatě jako kolovrátek opakuje pořád ty argumenty z toho. A proč to dělá? Je dobrá otázka, ale musel byste si pozvat pana magistra Lelka, což je ten státní zástupce. Ale jak říkám, on to opravdu dělá, já si myslím, že tam hraje velkou roli teďka už pod sebezáchovy, protože oni vědí, co to je za průšvih. A když mluvíte se státními zástupci off the record, tak vám jako opravdu, a jsou s ním obeznámeni, tak vám řeknou, ano, to je velký průšvih. Jako. A protože jsem z Brna, tak mám informace i z nejvyššího státního zastupitelství. Všichni si uvědomí, že je to velký průšvih, ale. A to je ten problém, na který já upozorňuji ne ve své kauze, ale jaksi obecně, že u nás je státní zástupce nedotknutelná osoba s nulovými povinnostmi, s nulovou odpovědností, ale s obrovskými pravomocmi. A to je průšvih našeho státního, naší justice. Dobře, ale pane Sedláčku, když jsem se díval, co jsem našel v médiích kolem té vaší kauzy, mně nedochází jedna věc. Proč se to vrací vlastně o poschodí níž? Neustále dokola. Proč vy se neobrátíte naopak? Je tady nějaký soud pro lidská práva, něco všechno. Proč vy to neženete opačným směrem? Toto je iluze a to je další věc, kterou já zase generalizuji a chci na to poukázat, že u nás není žádná pojistka v okamžiku, kdy se nastane taková věc. Že všichni, včetně ústavního soudu, a zase jsem z Brna, znám ústavní soudce, oni jsou s tím obeznámeni, oni vám zase off the record řeknou, my do toho nemůžeme zasahovat, protože ta věc je živá. Až to bude pravomocně vyřešený, buď to ve váš prospěch, tak pak se tím můžeme zabývat. Štrasburg. Až to bude v Česku pravomocně vyřešené. Štrasburg se nebude zabývat ničím, co ještě nevyřešila česká justice. A navíc Štrasburg, tak to je tak možná pro moje vnuky, aby se tím začali ještě zabývat. Takže vy se raději smíříte s tím, že vás teď osvobodí nebo odsoudí možná, nevím, ale jestli osvobodí, tak po 7. A to už vám... Já vám říkám, já nemohu nic dělat. My dáváme, abyste si, že tak jenom sedíme, my dáváme neustále ústavní stížnosti.
Dali jsme jich asi 4 nebo 5. Teď máme takzvanou SPZ, nemá to s vozy nic společného, je to takzvaná stížnost pro porušení zákona. Jo? Dáváme paní ministryni Benešové přímo na stůl. Dává, protože to sleduje Chamorapi, což je takový spolek, který se zabývá jak bývalý vonc nepravostmi v justici. Jo? Ten dává jednu stížnost za druhou. Všechno je to vraceno s tím, bohužel, nevím, jak se zachová paní ministryně Benešová, to je čerstvá věst, tam jsme to posílali před týdnem. Ona může to zastavit s tím, že tam byl porušen zákon, což evidentně byl, my těch důkazů máme zase jaksi spoustu. Takže my se s tím, samozřejmě, když už bych mohl, měl bych na to nárok za 12 let být trošku jako defetista, my neustále píšeme, jak moji advokáti, nebo advokáta Dalžičař, tak paní advokátka Vítová, tak neustále píšeme tyhle ty věci, je to úplně zbytečné. Jediný takový parciální úspěch, který jsme dosáhli, je, že my jsme opravdu dokázali, že ten odvolací soud ty rozsudky osvobozující nečte. Že jsme tam dali jistou větu. Ano, jejich nadřízený orgán uznal ano, oni nečtou, což je teda flagrantní opět, a byli napomenuti, dostali nějakou výtku. Ale stejně se to vrací zase k ním, jo? Takže oni, když se na ně, tam je ještě perfektní, že když se na ně stěžujete, tak oni to dostanou k vyřízení. Což znamená ten co je stěžovaný, co se načo, tak vyřizuje tu stížnost na něho, což ten nadřízený mu to dá, vyjádří se k tomu a on napíše samozřejmě, to je v pořádku. A vy dostanete. Bylo to prošetřeno, je to v pořádku.